Čau, kde sledě, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj! A my vás vítáme u dalšího pokračování z hry Roblox. A dneska tady máme banana. Tak lidi, děkujeme moc za komentáře, co máme dělat prostě. A psali se nám, že tam jsou i nějaký kódíčky. Lidi, já o nich vím, ale chtěl jsem se nechat až do tohleto videíčka, měly by být dva. Takže první by měl být tohleto, jdeme si to přečíst. Pěkný skin a skočíme se ještě pro druhej. A druhej by měl být přesně banana. Dostali jsme krásnýho party banana takovýho a já si ho možná rovnou zaskinuju. Takže bychom ho měli mít, tady je, máme ho, že je Angry Play, je, jo, jo. Je super Angry Play. A co jsme to dostali, jsme dostali nějakou tu, tohle, jo tohle, ale co? Ale jo, zkusíme to. Kouk, jak to vypadá. Co je hezčí, banán nebo plechovka na zádech? Banán. Banán je hezčí? Mám si to změnit? Tak jo, Barunka říká, že banán mě se taky asi banán víc líbí. Tak jo, dáme si banán standardní. Protože seš mimo. Čau, kámo, ty máš perfektní oblečení. Seš Ryder. Vypadáš, jako kdyby jsi byl Ryderko. Možná. Maybe to je. A za to si takhle zatancuju. Lidi, chtěl bych být banán, ale když nemáme banán, tak prostě nic se neděje, prostě, ale kdo začíná dneska, ty nebo já? Uvidíme. Tak jo, a nevím ani, jaká je mapa. Už asi se ji nedozvíme, že, jaká je mapa, no to nevadí, prostě. Máte tuhle tu krásnou plechovku, nebo si necháte banán? Prostě banán, hrajeme banán, tak nebudu mít plechovku. Banana heist. Banana eats. Jdeme na to. Kámové, tak jdem. Já chci hrát pak. Dobře, hraju, ne? Tohle tu mapu si hrála minule ty, myslím, že jo? Tohle už každý zná. Jasně, ona nová mapa by měla přijít ve čtvrtek, ale my to nahráváme ve středu, takže novou mapu asi od nás uvidíte až někdy příští týden. A je tady hrozná moucha, která mě úplně... Mě taky pořád leze po noh. Mě taky. A víš, jak se... Pojďme to. Já ti chci něco ukázat. Pojďme to. Hele, tady se skládá ty mapy. Baru, ty tady jsi dělal nějaký fake. Jo, Barunka jde dělat jedno puzzle. Musíme to natočit na to zelený, to jste nám tam psali, moc děkujeme. Pak jste psali, že si máme zapamatovat ty čísílka. OK, super. Tam. A já jdu najít prostě... Pozor, tamhle. Tam je noob banan. Myslím, že tady byla... Jo, říká, že je noob a pak tě sežer. Myslím, že tady to bylo, ale nikde... Nož, jo, tady. Jo, tady to bylo. Já jsem věděl, že to bylo někde v té knihovně prostě. Tamhle byly obrázky. Tady jsou obrázky na poskládání, je tady někde Mr. z Bananos. Není, tak jdeme skládat. Lidi, tady musíme skládat. Pojďte skládat, já jsem neslyšel. Neměňte to, tak budeme skládat z jiné strany. Tak. Lidi, neotáčíte si to navzájem, nebo to pak nikdy nedoděláme. Pojďte, než přijde Mr. Banán. Dejte poslední. Bacha, banán je blízko. Máte to? Dokázali to? Jo. Jo, dobrý. Nebyl tady ještě jeden sendvíček? Nebyl tady nic. Kámo, ty už máš jeden životek? Ebe, pojď, ty se chceš se mnou vyfotit, veď. Pojď, chceš se mnou vyfotit, ale už jdeme trošku hrát. Máme jenom dvě puzzle, lidi. Jenom dva puzzlíky jsme zatím vydřešili. Já přes ty vlasy, já vím, že jste mi to minule psali, tnočku, sundej si ty vlasy, i Barunka to říkala, ale prostě tohle je tnočko duhovej, tak ten si nemůže přece sundávat vlasy, je to jeho skin. Dobrý, to je celý. Ha, tady je další puzzle. Kolik jich tady je? No asi pět. A já jsem myslel, že tady jako může být jenom to. Jedno, jeden druh, prostě víš, že už jsme ho vyřešili. Kámo, máme to? Yes. Tady jsou ty pasti. Hlavně do toho nešlápněte. Tady je to taky vyřešený. Kámo. Exit open in za dvě minuty se otevře open. Teda exit, open. Je dobrý, že tady nemusíte otevírat ty dveře, to mě fakt baví na tom, to je fajn. Že nemusíte zbytečně klikat myší. Pak budeš hrát Piggy 2 a budeš pořád narazit do dveří. A budu říkat, pane bože, tady je exit jeden, dobře, ok. To je vždycky. Takže tady máme exitek, ten jsme si trošku ověřili. To asi někdo uklouz po banánu jako blázen. Ale kde je zbytek dortu nebo nějaké puzzle na vyřešení? Nevidím nic. Ale zatím mám pořád lidi tři životy, myslím, že to je. Hele, tady, takže 3, 5, 4. Ale nikde jsem to viděl na to zadávačku. Já vím tam, kde jsme byli. No, tady si to, kde to bylo? O, tam, kde jsme byli. Tady dej dort, kámo, ty ho máš pořád v ruce. Proč blízko, to? Tady nikdo blízko. Že jo, tady nikde tady.
Počkej, takže 3, 5, 4. 3, 5, 4, ok. Máme to. Yes, lidi, easy. Dělej, hurry up. Hurry, hurry, ape, hurry, ape, hurry, ape, hurry, ape, hurry, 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 pojď kámo, zdržeme spolu. Hurry, ape, hurry, ape, yes. Pěkně, Baru, dobře, věděla jsi, kde to bylo. Nehorázná pohoda. A my chceme bejba nám, prosím. Tak jo, lidi. Hele, dej tam tu plechovku, zkusíme si to zjednout s tou plechovkou? Nebo ne? No, já nechci být hnusná. No, přesně tak. Pojď, tak mají všichni tu hnusnou plechovku. Už jste nikdy viděli banány v plechovce? To je nesmysl. Ukaž, co tam je za další skin. Já se jenom podívám na ty zádička. Tam jsou pak různý barvy banánů jenom. Jo, já bych chtěl tohle. Za kolik je? Kup mi ho. Že to svítí jakoby oranžově, pinkově. Oh, pink. Yes, pink banán. Pěkně, koupili jsme si. Nevím, kolik mám peněz. Jo, já jsem měl asi 120, to koukám. A mohl by si tady má jiný. A nebo jsem si mohl koupit tenhle banán, ale ten je drahý už, ty jo. Ten je drahý. A nebo by si mohl koupit tenhle, no. Ale mně se líbí tenhle, ten víc svítí. Yes, pojď, tak to svítí, když nás bude pro nás monsters. Hele, v hlasování mapy nějaký. Dělej, jde ti tam hlasovat. Ne, oni zahlasovali, myslím, pro stejnou mapu, jako jsme teď hráli, bych řekl. Luky, to udělal Luky. To nevadí, lidi. Teď jeden Luky, ne? Ale my jsme to měli vyřešený, myslím, že tam bylo 56 sekund, tak uvidíme, jestli z Barunka s týmem se jí to povede rychlejc. Tak a jděte. Jděte na to. Tak jdeme týme. Co tady je? Tady jsou dortíky. Vezmu pár korunek a jdu vyřešit puzzle zatím. A neubil mi ani jeden život, ty lidi, jo? Takže cajk úplně. Co bojím docela. Že ti ubere život, to je jedno. Ale když utekněte třeba za minutu 20, tak to bude dobrý. Ale zatím lidi nic. Pocho. Proč já musím jít tam, kde se spawnla banana? Hlavně řešte příklady, děti. Zatím ono to ještě svítí. Vrát tě to pronásleduje? Já nevím, jakou to má barvu, bílou? Jo, pocha, ono tam žere. Já se potřebuji nějak uklidnit. Budi se uklidit do nějakého puzlíkování, jo. Už to mám teda. Jo, dobrý, tak se podívej tady, jestli nikde nebudu, tady bylo možná někde napsané na zemi to číslo. Nebo ne, to bylo jinde? Budu brát pár kojníků. Venkojníky. Máte 4 minuty, no nevím, jestli překonáte nás předchozí tým. Hele, dort, jeden dortík, ten se nám hodí. Hele, tady je puzzle, paráda. Máš to bílý. Tak, Barunka to tady zatím sama poskládá, pomůže trošku týmu. Poskládáme krásný dort, nebo co tady, sakra, lidi, má vzniknout. Jinak lidi, pokud my jsme neříkali, pokud jste tady nový, hoďte tam odběr. A zkuste 1500 lajků, jako nejdova. Dobrý, Luky má bílý, takže banán je daleko, takže otáčejte. Luky je natočený na bílo, hlavně si to nepřemačkávit. OK, banán doneste oba dva. Máte oba dva banán, tak to tam s tím... Banán? Teda, já jsem zblblej, zase to říkám, jako minule lidi, že? Minule jsem to také říkal. Minule jsem taky říkal, lidi, neseme banán, a přitom jsme nesli, pane bože, dort! Dobrý, máte to? OK, určitě. Chybí vám poslední kousek. Poslední kousek vám chybí a možná nebudete mít ty čísla. Ty čísla. Ale ty byly kde, Baru? Ty čísla jsou dotycky. Kde jsme je našli? Ty myslíš, že ta kartička je po každý jinde se spawne? Asi jo, možná jo. Okay. To tam je, tak tam je bílý, takže tam můžu. Jo, tady to co, tady jsme to vyřešili. Jde tam dole, Baru, do těch dveří, tam tudy jste nešli vůbec. Ale to je jenom, aby jsme se dostali. Máte poslední 2 minuty? Ale tady je dort. Máš poslední, jo? To je ten poslední. Okay. A to je stačí nám. Jo, to stačí a budete mega rychlý. Ale musíš to, tady, nevím, kde to bylo. Teď se jde špatně, ne? Nebo dobře jdeš? To se nepamatuju. Ježíš, já paniku. Ne, dobře, tady. Nevím, kde, kde jsi to špatně úplně. 1 minuta, dělej, musím to stihnout. Jo, tady mám je. Mám ho. Okay, máte to. A uteč. Jedem! Yes, takže Barunka to s jeho týmem dokázala rychlejc než a... Dobře, Baru, byli jste rychlejší. Tak jo, lidi. Parádička. Jinak zdravíme všechny do videíčka, to tady jste. Čau, kámo, máš perfektní mikinu, jinak lidi, kdybyste chtěli takovýhle mikči, nebo tady, co má Luky, určitě máme na to shopík, kupte si to a já moc děkuju. Teďka jenom vyzkoušíme, lidi, čirou náhodou, kdyby jsme byli banán, tak se ještě zahrajeme jednu hru, jo? A jinak, a jak jsem říkal... A můžu být já banán? Jo, budeš banán, když tak. A jinak, jak jsme říkali, nová mapa by měla být ve čtvrtek, ale my to natáčíme ve středu, protože jedeme na dovolenou, takže ale nevíme, kdy to video vyjde, takže vy už třeba budete myslet, že jsme na dovolený, ale my už budeme zdovolený, že? Mm-hmm. Tak uvidíme, za 10 sekund se to dozvíme, já se podívám ještě na ty skiny.
Že bys mi mohl koupit novýho banána, kdybys... Jo, my máme tohle s tou čepičkou a já mám 87 korunek jenom, to je malinkatý, to už je fakt hezký tenhle ten. Ale nejradši bych si jako ten ďábelský. Já bych chtěla tu ten klaun Nutellu, je fajn. Já bych chtěla tu Nutellu. A co tady ty perky, jako tady jsou nějaký duší kouny, se můžete koupit, co tady ještě pěkný, ty jabko. Meloun, prostě brambora, nebo co to je, růžka, pěkná. Tak pojďte, nevím, kdo to byl. Ale asi my jsme nevypadá, že bychom byli banán. Ne, lidi, nejsme banán. Tak jo, my moc děkujeme, že jste se dívali. Zdravíme všechny do videíčka, co tady jsou. Díky moc, tamhle rovnou puzzle vidím, takový zalepený. Vidíš ho tam? A to lidi, asi nedá musíte to asi nejdřív odblaznout, aby to nebylo tak bošklivý. Tak jo lidi, mějte se krásně. A mějte se krásně, ahoj. Pojď, necháme se sníst banánem, najdi banána a necháme se sníst ještě na závěr. Ne, ne. Jak si vidět, jak vypadá smrt, když umřeme od bavana banána. Kde je banán? Kde je? Nevím, kde je banán. Najdi banána, lidi, jdeme ještě najít banána, prostě kde je, skvělý. To byla ta škola, jsme hráli jsem poprvé, tohle, myslím. Ten tady chodil po té. Pojď mi to, já jdu najít. Ty vůbec nehledáš banán. Máš to trošku růžový. Jo, takže je blízko? Banány, kde jsi? Banáne, kde jsi? Skovaný, my tě chceme najít. Prostě potřebujeme z nás pokousel. Banáne, on nikde kempí. Banáne, kde jsi šel? Kam jsi šel kempí? Tady je dortíkovač. Ne, má to pořád bílý banán, asi šel někam spinkat. Banán si řekl, ale lidi, já je dneska nechám bejt. Já ho chci najít, kde jsi? Máš ho? Máš ho? Jo, červený, červený, červený. Růžový mi se za... Ahoj. Ahoj, pojď sem. Jam. Pojď, pojď sem. Kámo, musíš mě sníst, patřám, pat, nekousej v ostatní, kousej nás tady, ňam, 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 pojď. Lidi. Ne, jo. Ježiš, my se objevíme tomu baránu, tak to je hustý. Tak jo, doopravdy konec.